Když se vám v hlavě zrodí úžasný nápad, vyklíčí to malé semínko štěstí, cítíte tolik radosti a energie pokračovat, dát do toho všechno, následovat svou šťastnou hvězdu. Dřív nebo později se ale také objeví první překážky, stíny na vaší vysněné cestě. Mnohdy si je vytváříme sami. Sami sobě házíme klacky pod nohy různými strachy, pochybnostmi o zvolené cestě, ale i pochybnostmi o sobě, o své hodnotě, o tom, že to dokážeme, že uspějeme. V ten okamžik si bereme vítr z plachet. Pošlapeme ten malý, ještě křehký výhonek štěstí. Někdy nám jej pošlape někdo jiný a nemusí to být ze špatného úmyslu. Stačí jeden hlas, zdánlivá maličkost, hloupost, kterou někdo neuváženě pronese na naši adresu a nahlodá tím veškerou víru, odvahu a to zablokuje cestu ke štěstí. Než se vzdáte svého snu, uvědomte si, že překážky se nevyhýbají nikomu, ani těm nejúspěšnějším. Všechny ty zkoušky, které k nám přicházejí, jsou tady od toho, aby nás něco naučili. Nemají odradit, ale naopak upevnit odhodlání, odvahu. Případně ukázat, kde jsou slabé články, které je nutno posílit, anebo změnit tak, aby fungovaly lépe. Ať už k vám bude promlouvat hlas vašeho vlastního vnitřního kritika, anebo to bude hlas patřící někomu z vašeho okolí, rozhodněte vy sami, nakolik jsou všechny tyto hlasy užitečné pro váš záměr. Pomáhají vám následovat svou šťastnou hvězdu? Je to ta hybná síla, kterou tolik potřebujete, abyste mohli kráčet dál po vysněné cestě? A nebo to jsou hlasy, které přehlušují hlas vašeho vlastního srdce? Stíny, které vás brzdí, zpomalují a odrazují od toho, co si skutečně v hloubi duše přejete uskutečnit. Vy jste ten, kdo rozhodne. Nikdo vás nemůže zastavit ani odradit, pokud to vy sami nedovolíte. Ať už děláte cokoliv, inspirujte se těmi úspěšnými. Lidmi, kteří následovali volání svého srdce. Těmi, kteří se navzdory všemu nenechali strhnout zpátky. Věřili sobě. Měli neochvějnou víru v to, že to má smysl. A že to dokážou. A také to dokázali. Všímejte si, kdo z vašeho okolí vám upřímně fandí, podporuje vás a raduje se spolu s vámi z vašich i sebe menších úspěchů. S těmito lidmi můžete sdílet své nápady, projekty, touhy. Nezdílejte své sny s těmi, kteří rádi kritizují, odsuzují ostatní, anebo neustále řeší životy druhých. Tady nedostanete tolik potřebnou oporu. A vaše křehké zárodky snů mohou být zbytečně zničeny. A tak opatrujte, chraňte ten jemný výhonek štěstí. Pečujte o něj. Všechny překážky, ať už ve formě kritiky, pochybností nebo strachu, rozemelte mezi prsty. Stanou se z nich živiny pro váš strom štěstí, aby mohl zesílit a vyrůst. Aby mohl jednoho dne rozkvést a ukázat svou jedinečnou, osobitou krásu. Šťavnaté plody vašeho úsilí pak budou dělat radost nejen vám, ale i ostatním lidem.